počet bodů, ne, nikoliv jedeme na nejmenší počet bodů. A přijíždí nám domácí reprezentantka Zdenka Kunstová a Narven. Připraví se Jana Stránská a Tristan Šest. Tato dvojce bude hájit barvy domácího oddílu. Ještě si připomeňme, že jezdci soutěží o peněžité ceny v hodnotě 20 000 korun a pro vítěze této soutěže je stanovena částka krásných 6 000 korun. Tak to pro motivaci. Dáváme granulé, který nechce. A tím hlavně nemůžeme dávat svoje vlastní mikrofon. Nemůžu, jestli je to nechce. Senzační výkon předvedení Zdenky Kunstové s Krisnou Narvem. Tato dvojce si odváží krásný výsledek 0 trestných bodů v čase 152,29.